Po letitých problémech má obec Veřovice nový obecní úřad s adekvátním zázemím. Abychom však byli přesní, v nové budově s názvem Víceúčelový dům v obci Veřovice, umístěné v centru obce, je kromě kanceláří pro představitele obce a zaměstnance obce také reprezentativní obřadní místnost, pošta a v patře pak také knihovna, která bude moci využívat pro své uživatele venkovní terasu s výhledem do okolí. Se stavbou bylo započato počátkem května 2017 a dokončena byla v dubnu 2018, celkem tedy 11 měsíců intenzivní práce. Slavnostní přestřížení pásky proběhlo symbolicky v den konání obecní slavnosti a za hudebního doprovodu dechové hudby z Dounečanka v sobotu 21. července 2018. Dovolte mi, abychom využil této chvíle při této příležitosti slavnostní a jménem svým a jménem obce Veřovice jakožto místo starosta, mé jméno je Martin Fojtík, slavnostně přestřihl pásku a přivítal vás na dnešním dní obce ve Veřovici. A teď 3, 2, 1 stříháme. A aby to všem tady sloužilo. Myslím si, že stavbu jsme celkem zvládli jako po finanční stránce velice dobře, ale po stránce termínově už my jsme měli malinko zkuzi, hlavně to bylo zaviněné tím počasím, tím mrazem, únor, březen, jsme zamrzli 2 měsíce, tak jsme měli malinko zpoždění, ale nějak nás tomu ten čas netlačil, tak jsme měli většinou, dá se říct, jako čas. V přízemí lidé najdou zmíněnou obřadní místnost s kapacitou 65 lidí, která skutečně působí reprezentativním dojmem a dále pak 6 kanceláří pro personál obce. V případě většího počtu zájemců u úředníků mohou lidé posečkat v klidové zóně. Výtahem se mohou i mobilní a starší lidé dopravit do patra, kde je knihovna a také archiv obce, včetně prostor pro místní rozhlas. Momentálně máme přestěhovaný obecní úřad komplexně a od 1.8. chceme zahájit přestěhování vlastně tady do nových prostor, tady knihy ze starých prostor, které se nachází v kulturním domě vedle budově. A s poštou momentálně bojujeme, jelikož Česká pošta tyto prostory nechce provozovat jako Česká pošta jako státní podnik, jo, a chcou to předat jako poštu partnera, chcou to předat obci Veřovice za těch podmínek, že to bude provozovat jako obec Veřovice. Veškeré náklady budou přecházet na obec Veřovice, ale momentálně s Českou poštou bojujeme. Od roku 1990 sídlil obecní úřad v pronajatých prostorách katolického domu poměrně daleko od centra obce. Nyní si lidé budou moci řadu svých záležitostí vyřídit takřka na jednom místě. Nedaleko je škola, školka, kulturní dům, kostel nebo zdravotní středisko. Součástí víceúčelového domu je také náves s parkovou úpravou. Samozřejmostí je také několik parkovacích míst. Tuto stavbu jsme táhli všechno z obecního rozpočtu. Zkoušeli jsme ministerstvo pro místní rozvoj, zkoušeli jsme dotaci z kraje, jsme zkoušeli, ale bohužel jsme dotaci neobdrželi z kraje, takže všechny tyto finance šly z rozpočtu obce Veřovice. A dá se říct, že to bylo, celá stavba byla asi 20 milionů korun z DPH plus 1 milion korun asi vybavení nábytkem. Zaměstnanci a představitelé obce si nové prostory po téměř 20 letech v nájemních prostorech zaslouží. Stejně tak jako místní lidé, kteří stavbu připomínající 90. léta nazývají Pentagonem. Odezva, myslím si, že byla opravdu jako plusová. 99%, co jsem se bavil s občany nebo i tady z okolí, projížděli kolem, tak opravdu si to chválili. Řekli, že to je centrum, že to je veliké, hlavně to náměstíčko, to na ně působí takové skromně a pokorně, že to na ně působí, že to není nějaká ta nová studie architektonická, jako novodobá, ale je to opravdu takové skromné, pokorné. Tady to zázemí a místečko, dá se říct. No to je pěkný, no. Úřad je výborný, dobrý, ale nevíme, jak to bude s tu poštu. Jestli bude otevřená nebo nebude, tak to nás mrzí, ale jinak je to pěkné a i ve vnitřku to mají krásné. Tak. Strašně se mi líbí. Změnu sídla a zahájení činnosti v nových prostorech obec oznámila počátkem července. Ano, už od 1.7. dá se říct, jsme zahájili provoz. Ano, byli jsme to jako zkušební provoz, teď jsme to chtěli slavnostně otevřít, ale jak to vozovka řeknu zkušební, tak jsme fungovali na 100% vlastně pro ty občany. Od tom červenci jsme zahájili ten provoz ostry.
Nový víceúčelový dům upoutá pozornost na první pohled. Velmi efektně působí podloubí se sloupořadím před vstupem na obecní úřad a na poštu. Výrazným architektonickým prvkem jsou nárožní vertikální okna zabezpečující prosvětlení reprezentativních prostor obecního úřadu, stejně tak jako částečně skleněná střecha prosvětlující chodbu v přízemí. Dá se říct, že to tady je estetické, reprezentativní, je tu více místa, prostoru. Dá se říct na druhou stranu, že se tu hledáme. Jo? Hledáme se s paní matrikářkou, s paní účetní, s paní asistentkou, jo? Ale opravdu je to ten komfort a je to pro občany, myslím si, to gro, co potřebovali to centrum té obce, hlavně to náměstíčko, jste si mohli všimnout, jo, to opravdu zapadlo do té naší architektonické studie, tady je základní škola, hasická budova, kulturní dům, obvodní středisko, doktoři, zubaři, dá se říct i tady kostel na Nanebevzetí Panny Marie, jo, takže všechno tady vlastně slouží pro občany, je to vlastně v centru té obce, té dědiny tady u nás. Lidé navštěvující knihovnu sice budou muset vystoupat po schodech, ale čeká je již zmíněná možnost trávit čas i na zbudované terase. Terasa je krásná, dá se říct, má to být jako čtenářská terasa. Chceme to využít nějakýma těma, tady vlastně nějakýma stolama, židlama, nějakýma těma bobkama koženými, kde se od toho pěkně usadíme, lidé, děti si přečtou knížku. Je to obrovský rozhled na velký javorník, malý javorník, dlouhou, krátkou, jo, tady to panorama je tady krásné z té terasy, jo, a tady působí to velice jako luxusně, dá se říct. Prostory jsou opravdu pěkné a věříme, že se v nich bude stávajícím zaměstnancům dobře pracovat. Zvykám se na ty prostory, jsou to veliké prostory, jo, ale zase je to klouba, je to prostě reprezentativní prostory, komfortní, jo, a působí to na ty, když přijou nějaké ty delegace z jiných okolních dědin, nebo nějaké tady, když máme nějaké jednání nebo to, tak opravdu lidé si to chválí, jako jsem rád, jako jo, ale není to práce má, ale je to práce na všech, jako okolo. Hlavně občani si to zaslouží, ten nový dům tady ve Veřovicích, stavili jsme to pro ně, pro ty občany, kteří si to vybrali, tu stavbu, jo, takže my jsme dělali všechno, aby ti občani byli spokojeni, aby se jim tu dobře chodilo a aby to bylo to pro ně to 100% tady v obci.